자필 우기다. Zlotří padou, chce zlikvidovat svět. Ruské rakety zničí Ameriku a americké zase Rusko. Zahájit likvidační plán a... Zastaví ho něco? Johnny Utah, perspektivní absolvent Policejní akademie. S prošlou agentou Spoilou. Mají šanci? Zjistěte mi, co ty vám vědí a pak je zničte. Zdíkal se fleška, ne? Mé plány se nikdo nebude pokoušet kazit. Nepatrná hranice mezi zločinci a policií je nevyvedezrovná. Žádné politické problémy. O tom, jak to všechno skončí, se přesvědčíte za chvíli. Abych nezapomněl, za minutu vám to bouchne bomba. Něco pro tebe. Hledla. Hlavice. Aktivovány. Satelit. Připravé. A běda, kdo bude hlasitě chrápat.